Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte dokončení ulice Jízdárenská, zhodnocení vánočních trhů, premiéra filmu Máme navíc, Rákosníčkovo hřiště a na závěr koncert Big Bandu v Débelnu. Nový povrch pro auta i chodce vznikl na ulici Jízdárenská a navazuje až na cyklostezku ve Smetanových sadech. Komunikace nese nový povrch od křižovatky s ulicí Revoluční až po konec areálu firmy Agros v Dědicích. Navíc obyvatelé této klidnější části Vyškova určitě ocení nové místo k odpočinku, které v této části dosud scházelo. Zpevněná plocha o velikosti 4,5 x 6 metrů je olemována 4 lavičkami a odpadkovým košem. Já si myslím, že vůbec Jízdárenská si zasloužila rekonstrukci jako celek, ať už je to povrch asfaltový. Víte, že od křižovatky z ulicí Revoluční jsme dělali nový povrch podél až k družstvu. A samozřejmě bylo tam špatné vyústění cyklotrasy, která tam je, a v podstatě ty odpočinkové zóny, výletové zóny pro pěší, kde jsme při těch nástupních prostorech udělali takové odpočinkové místo, kde se bruslaři mohou přezut, kde si mohou chodci odpočinout, a následně to ústí samozřejmě na cyklotrasu, která pokračuje do parku. Investice do oprav ulice dosáhla částky bezmála 3,2 milionu korun, včetně DPH. Vyškovany zajisté nadále zajímá, zdali se v budoucnu dočkají revitalizace i jiné lokality města, které si zasluhují pozornost. Určitě samozřejmě na toto téma se zamýšlíme už z hlediska rozvojových tady těchto aktivit typu, já nevím, vycházkové zóny podél Kačence, napojení cyklotrasy na ulici Brněnská a tak podobně, tak věřím tomu, že tato odpočinková místa budou na těchto trasách vznikat i nadále. Nejkrásnější svátky v roce jsou čerstvě za námi, přesto stojí za to ohlédnout se zpět a zhodnotit, jak se vánoční trhy ve Vyškově v roce 2018 vydařily. Vedení města se v mnoha ohledech snažilo vyjít požadavkům obyvatel na zvelebení trhu a atmosféry okolo vstříc, a to i v tak krátkém předvánočním čase, s jakým disponovalo. Loňské vánoční trhy se opravdu vydařily. Máme spoustu pozitivních reakcí od našich občanů a byli opravdu s programem, především s programem, velice spokojeni. Hlavně proto, že program trval do pozdních odpoledních až večerních hodin a díky tomu i trhovci měli důvod zůstat na náměstí. Musím říct, že i trhovci si nebývale vydělali, byli také velmi spokojeni, což je samozřejmě patrné, že měli výbornou nabídku, která naše občany oslovila. Občané byli v průběhu spokojeni nejen s kulturním programem a nákupem zboží u stánkařů, rovněž je zaujal i doprovodný program. Musím říct, že i umělci, které mě pomáhal zhánět pan ředitel MKSky ve Vyškově Luboš Kadlec, občany nebývale oslovili a díky těmto umělcům bylo náměstí opravdu plné. Musím říct za vedení města, že jsme velice spokojeni, že tolik občanů se nám podařilo dostat na náměstí a společně jsme si mohli popovídat nejen u vánoční medoviny, ale atmosféra byla opravdu nebývale příjemná. Město už bere v potaz náměty a připomínky pro nadcházející vánoční trhy 2019. Jeden z těch nejdůležitějších, o kterém se nejvíce debatuje, je, že vlastně vánoční trhy budou v tomto kalendářním roce trvat už 15 dnů. Začnou 9. prosince a budou ukončeny 23. prosince. Opět budeme na programu spolupracovat s panem ředitelem Lubošem Kadlecem, ředitelem Městského kulturního střediska, a věřím, že program naše občany opět zaujme. Přemýšlíme také nad zajímavým doprovodným programem, ale co je velmi důležité, chceme vyjít občanům vstříc ve změně estetiky celého náměstí. Už nyní objednáváme krásné nové prodejní stánky, které budou i prostornější, tedy pro naše prodejce určitě výhodnější a zajímavější. Chystáme se je krásně ozdobit a také budeme nakupovat krásná posezení pro naše občany, případně barové pultíky, aby si měli kam odložit svoje nápoje. Společně s Vitézou připravujeme do osvětlení radnice a do osvětlení celého náměstí, především všech stromů. Náměty obyvatel mohou směřovat buď to na facebookové stránky města, anebo je možné kontaktovat mailem kohokoliv z vedení.
Vřelé diskuzi a požadavkům jsou na městské radnici jedině naklonění. Samozřejmě nemůžeme splnit veškeré náměty našich občanů, protože by to bylo velmi finančně náročné, ale budeme se snažit naplnit velkou většinu. Na konci ledna se uskutečnila premiéra filmu Máme navíc. V Sokolském domě si ji nenechali ujít desítky návštěvníků. Film se zaobírá zákulisím předvolební kampaně neúspěšného kandidáta na prezidenta Michala Horáčka, který si premiéru ve Vyškovském kině nenechal ujít. Film pojednává, řekl bych, primárně o prezidentské kampani Michala Horáčka, ale na pozadí téhleté kampaně o tom, jaká je dnešní politika, o tom, jak promoskevští trolové pracují pro Miloše Zemana a tak dále. A je to velmi osobní příběh mého kolegy režiséra Robina Kvapila, který v tom filmu vystupuje v takové zvláštní dvojroli, protože on byl zároveň poradcem Michala Horáčka, takže on to celé natáčel vlastně i sám sebe, on tam vystupuje jako zároveň postava toho filmu, jako jeden z poradců. To vycházelo z toho, že jsem se dozvěděl o tom, že ten Robin tuhle jedinečnou možnost má, že bude tak blízko u těch jednání a bude schopen je natočit z první ruky veškeré situace, ve kterých se ocitne. To jsou jedinečné okamžiky, které nesmí nechat dokumentaristu chladným. My jsme tam byli minimálně se štábem. On to opravdu natáčel sám, takže ten film je zvláštní v tom, že většina těch záběrů je pořízená na mobilní telefon a na notebook. Takové tam jsou v tom filmu takové podhledy, kde on se třeba píše a přemýšlí nahlas, říká něco, tak to jsou opravdu autentické záběry, že on psal na počítači a zapnul si k tomu kameru a natáčel se. Tím, že fungoval zároveň jako postava toho filmu, tak bylo dobré, že tam byly ještě ty druhý oči, který to vnímali jinak než on osobně. Ale on to líčí tak, že jsem byl takovým jeho i svědomím, nebo já bych spíš řekl, aby měl určitý odstup sám od sebe. Je to film o aktuálním tématu, které ještě před nedávnem hýbalo společnosti a dokázalo dostat do varu i lidi, kteří běžně se o politiku nezajímají. Ohlasy na film jsou různorodé. Lidi jsou tím někteří trošku zaskočeni tím principem, jsou na první dobrou si říkají, jak může poradce natočit film a proč bychom ho měli vidět. Některé rozčiluje náš úžasný plakát od TMBK, kde je Miloš Zeman vylíčený jako žralok, tak jsou jako taky rozčilení, jako že je to zneuctění majestátu. Ale v zásadě to je dobře, když filmy vyvolávají emoce, horší by bylo, kdyby je to vůbec nezajímalo a neměli k tomu vztah. V cizině, jako v Polsku nebo v Německu, právě tohle shledávají něčím jako mimořádným, že vznikl takový dokument úplně zvnitřku té kampaně. Ten dokument je velmi zvláštní, ne na naše poměry, ale na evropské. Protože já jsem dal mladému dokumentaristovi úplně volnou ruku. Řekl jsem, můžete natáčet všechno, co jenom chcete, protože podstatou té mé kandidatury je ta úplná otevřenost a transparentnost, takže se to musím držet. A nejen to, on si natočil asi 500 hodin a sám si z toho vybral těch 72 minut filmu. Jo. Když jsem to viděl, když se mě ptáte, tak z mnoha jsem nebyl úplně šťastný z těch scén, jistě bych tam vybral jiné a vůbec bych tam dal jiné věci, ale jakmile jsem jednou slíbil, že dostává tu úplně velkou svobodu tvůrčí, tak jsem se musel svýho slibu držet. Já bych ten film udělal úplně jinak, já bych tam dal mnohem víc o tom, jak jsem navštívil těch 554 míst po celé zemi a ujel 84 tisíc kilometrů a mluvil osobně s tisíci lidmi. Jo. To tam teda moc není. Ten film se spíš věnuje takovému tomu rozhodování a zvažování případných dalších kroků a prostě to, co ta kampaň přináší. Já jsem na to nedal ani korunu. Zásadně ani na propagaci, prostě vůbec na nic. Jo. To je podstata toho všeho, protože jinak by ten režisér nebyl svobodný, kdybych já to platil, tak bych mohl uplatnit jako právo do toho mluvit. A takhle nemůžu. Já myslím, že vášně vychladly a teď se lze na to dívat střízlivěji na celou tu akci. A i na ten film, já myslím, že to je tak vhodný, je to přesně rok, co byla ta kampaň, tak si vlastně i ji připomínáme. Pro mě je to epilog celé té kampaně. Já jsem navštívil tolik míst, která bych jinak nenavštívil, ale zejména jsem se setkal s tolika lidmi a vyslechl jsem osobně jejich příběhy, jejich stížnosti, jejich naděje. A pro mě přinejmenším jako pro umělce, který vlastně tyhle příběhy se snaží přetavit do textu nebo básní, je to nesmírně cenný. A jako pro občana je to pro mě ještě cennější, protože přece jenom člověk žije v nějaký sociální bublině, ať chceme nebo nechceme. Tady jsem se musel vystavit příběhům lidí, k kterým bych se jinak vůbec nedostal. A mě to pomohlo pochopit Česko daleko lépe, než jsem ho chápal předtím.
Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, se většina z vás jistě stala součástí velkého boomu hlasování o rákosničkové hřiště. Společnost Lidl si dala za cíl rozšířit možnosti, kde si děti mohou bezpečně hrát a tím podpořit aktivní trávení jejich volného času. Dětská hřiště se symbolem pohádkového rákosníčka tak disponují velkou prolézačkou, pískovištěm, šikmou horolezeckou stěnou, lanovou překážkou, kolotočem a různými druhy houpaček. Pro schovky a úkryty slouží domeček a klidovou zónu zabezpečuje oplocené hřiště, které poskytuje dostatek laviček a zpevněnou plochu pro kočárky. Město každoročně samozřejmě buduje nová a modernizuje stávající dětská hřiště. V tomto případě jsme se rozhodli podpořit propagací projekt jiného subjektu. Samozřejmě bychom byli rádi, kdyby podobné hřiště ve Výškově vyrostlo, nicméně rozhodují hlasy, takže nyní je to pouze a jenom na hlasujících. O tom, která města se mohou na hřiště v hodnotě 1,5 milionu korun těšit, rozhodne tedy veřejnost již zmíněným hlasováním, které v současnosti již probíhá a končí 28. února. Letos k projektu přibude posledních 10 hřišť, proto neváhejte navštívit webové stránky Lidlu a podpořte výstavbu hřiště i v našem městě. Výškovský Big Band. Kvalita prověřená časem a jeden ze symbolů výškovské kultury. S krátkou přestávkou a v různých obměnách působí tato formace již 35 let a se svými skladbami asistovala při nejednom významném milníku svého domovského města. Bylo proto stylové, když při příležitosti 25. výročí od uzavření partnerství mezi městy Výškov a Débeln tvořili členové Big Bandu součást výškovské delegace. Přípravy slavnostní ceremonie k této události se chopil Débeln, jehož představitelé spojili oslavu výročí s tradičními městskými slavnostmi. Ono to má trochu historii, protože před těmi 25 lety, kdy se podepisovala ta smlouva o spolupráci mezi Výškovem a Débelnem, mezi městy, tak u toho byl jak Big Band, tak Výškovská desítka. Jo, potom jsme tam ještě hráli. Je to tak asi 12 nebo 13 roku zpátky, co jsme tam byli. No a nyní bychom chtěli jako navázat spolupráci s Big Bandem Débelnu a pozvat je sem na ten náš festival, co děláme na tu našu přehlídku Big Bandu. Big Band vyrazil do Německa ve svojí nejsilnější sestavě, tedy s dirigenty Mojmírem Bártkem a Tomášem Dorazilem, vedoucím orchestru Jaroslavem Novákem, zpěvačkou Monikou Spáčilovou a s dalšími téměř 20 muzikantů. O první chod jejich německého působení se postaralo slavnostní shromáždění na Débelnské radnici. Za přítomnosti nejvýznamnějších funkcionářů obou měst zde vystoupili dvě vůdčí osobnosti Big Bandu, klavírista Tomáš Dorazil a trombonista Mojmír Bártek. Na radnici mohla většina kapely ještě spokojeně sedět v publiku. Vystoupení celého tělesa však na sebe nenechalo dlouho čekat. Big Band přivezl do Débelnu svůj tradiční repertoár, doplněný o dvě skladby, které zazněly ve spolupráci s místním orchestrem. Výškovští muzikanti nepodceňovali žádný detail a přistupovali k přípravám zodpovědně. Jejich výkon však limitoval faktor, který nikdo z kapely nemohl ovlivnit. Byl tam trošku problém, obrovský vítr, jo, který bránil nám i tomu deblenskému Big Bandu jako v té produkci. Nebylo to tak, jak když hrajeme v Besedním domě na vánočním koncertě. Moc jsme se neslyšeli.
Dobrý je za 3. A vy? Ale v takovém větu je to dobrý. Takže je to za 3, no. Jak říkal pan Razil, podle očekávání, no, tak jako... Vytrvadil? Vytrvadil dost. A? No, jinak dobré, já myslím, že to dalo, ne? Neseděl jsem vepředu, tak nemůžu posoudit úplně. No i když povětrnostní podmínky nám nepřáli, tak určitě jsem, protože se podařilo. Řekla bych, že nacvičeno bylo a bylo to určitě hezký, publikum se bavilo, takže jsem spokojená. Navzdory nepříznivým povětrnostním podmínkám zanechala výškovská výprava v Débelnu dobrý dojem. Po koncertě tedy mohla následovat zasloužená odměna. Ukočírovat třígenerační sestavu 20 muzikantů není jednoduchým úkolem a příprava na každé podobné vystoupení zahrnuje zkoušky probíhající dlouho do noci. Jak ale naznačují následující záběry, výškovský Big Band je pro většinu členů ničím víc než jen obyčejnou kapelou. No, celoživotní láskou. Hlavně koníčkem, určitě. A já nevím, asi moje životní láska, protože strašně ráda zpívám už od malička. Recept na úspěch výškovského Big Bandu tedy známe. Sečteno a podtrženo, kapela si připsala na své konto další podařený koncert a vedoucí orchestru Jaroslav Novák si mohl vychutnat zaslouženou vítěznou cigaretu.